Janí, my se tu dneska potkáváme na křtu knihy Velký vztahový restart. Řekla byste našim čtenářům, o čem kniha je, jak vznikla, kdo přišel s tím nápadem, protože vy jste autorka z části a ještě Renata Ješková. Tak, čeho se týká tahle knížka? Děkuji, že jste přišli za prvé. Tahle knížka vlastně se týká momentu, kdy člověk dokáže odejít z toxického vztahu. Tam začíná. Každý to pravděpodobně zažil, nějaký špatný rozchod. A já vlastně během let jsem zjistila, že mám podobnou zkušenost jako moje kamarádky i kamarádi. A to, že vlastně, když člověk se rozejde, tak je v takovém vzduchoprázdnu. A říká si, tyjo, co mám teď udělat jinak, abych znova nenaletěla, abych prostě neopakovala ty samé chyby. A přijde mi, že se o tomhle období jakoby moc nemluví. A my jsme právě, mě napadlo tuhle knížku z tohohle důvodu napsat. A ta knížka je psaná vlastně ze dvou pohledů. Já jsem ji napsala jako člověk, který si něco zažil a i taky ve svém okolí prostě zaslechl nějaké příběhy. A Renata na to reaguje jako odbornice a terapeutka na psychosomatiku. Ta knížka vlastně začíná momentem toho rozchodu, ale provází čtenáře až do doby, kdy si člověk najde nový bezpečný vztah, protože z mý osobní zkušenosti to finální hojení se dá uskutečnit, až když člověk je v tom zdravém bezpečném vztahu. Takže vy jste říkala, že jste si to zažila, takže se to možná týká vašeho bývalého vztahu a teď jste šťastná v manželství, takže to, co jste vlastně v té knize jste objevila už až teď s partnerem, vlastně už s manželem. Přesně tak, ono se to vlastně, ten kruh se jakoby uzavřel. Je to něco, co si myslím, že se týká mnoha z nás. Už v dětství člověk může prostě načerpat nějaký jakoby toxický vzorce, ať je to prostě, já nevím, neochota přebírat odpovědnost za vlastní život, jo? Nebo toxická komunikace, nadávky, urážky, nebo ghosting, prostě všechny možné formy, které prostě nejsou zdraví. Já věřím ale v to, že v jakýkoliv moment v životě člověk může opravdu vzít ten svůj život do svých rukou a přenastavit se to tak, aby žil život, jaký chce on a byl fakt šťastný. A ono se to potom promítá samozřejmě do toho jeho okolí a vlastně je to dobrý pro všechny. Tak vy jste toho příkladem, vy jste se letos vdala. Teď už se předpokládám, že šťastná jste. Svatba dopadla podle vašich představ? Svatba, tak vzala jsem si skvělýho chlapa, který ho miluju, takže ano. Proč jsi nechala vlastní příjmení? Protože jsem už v tom nechtěla dělat zmatek. Protože už jsem jednou byla vdaná, pak jsem si změnila jméno, takže prostě jsme se domluvili, že o tom to není. On si teda moje jméno taky nechtěl vzít, že jo, tak je rok 2024, taky mohl být Fabián. Ne, úplně v pohodě. Kdo vás vedl k oltáři? Mě k oltáři vedl můj bratranec Roman, pan architekt, vlastně on je teda můj bratranec, ale já si spíš připadám jako jeho sestra, takže to bylo v zastoupení rodiny. Teď, když už máte po svatbě, tak domluvili jste se nebo uvažujete třeba o miminku, o dětech? Tak jako uvažujeme, ale mě je 47. Máme dvě děti ve střídavé péči jeho, těm je 15 a 17 a půl. A já jako do mého muže trochu jakoby, ještě jakoby, no takhle, ale zase na něj nechci úplně tlačit, takže jsme se o tom bavili, ale uvidíme. Ještě se chci zeptat zpátky k té knize. Toxický vztah, samozřejmě je to myšleno jako mezi partnery, ale to třeba vztahy v rodině, taky ty taky můžou být toxické. Já vím, že vy se nebavíte se svým tatínkem, na to narážím. Ne, počkejte, já nevím, kdo je můj otec. Takhle, já myslím, že to je pan Nemejský, Nebejovský. Ne. O tom, moje maminka už o tom vydala rozhovor před 20 lety. Jo, a to bych děkuju, že já to můžu tady vyvrátit. Já vím o třech potenciálních otcích. Všichni tři jsou zabezpečení a mají své dvě děti. Takže já jsem nikoho neopustila. Já neznám svého otce. Mám jedno echo, které je úplně čerstvé, které je 5 měsíců staré a je to někdo prostě úplně jiný. Tak to já jsem četla, že pan Nemejovský vás bere jako za dceru a že tam někdy mluvil, že se s ním nebavíte. Ne, tenhle vztah byl ukončen před 25 lety a je to oboustranné. Já jakoby nepotřebuju přítomnost člověka, se kterým se moje maminka rozvedla, když mě byly 4 roky. On má své dvě děti, které vychoval. Jako, já si myslím, že tohle, jestli můžu, tohle je toxicita bulváru. Tady si prostě někdo něco vymyslel, něco s tím začal. A já vůbec nevím, proč se o tom teď bavím. No,
Tak to je dobře, že jste to uvedla teda na pravou míru, když už jsme u toho. Zeptám se na poslední otázku. Byly dušičky, tak byla jste zapálit svíčku mamince? Já nemám ráda hřbitovy. Takže já svíčku mamince zapálila, ale na hřbitov jsem nešla. Musím říct, že prostě ty hřbitovy je něco, co já těžce snáším.